Dobrý den, v dnešním videu bych se chtěl podívat podrobněji na aplikaci Doctrace GPS, protože na internetu není mnoho videí, co tato aplikace umí. Do prodeje přišly modely X30 v říjnu v roce 2018. Od té doby prošla aplikaci mnoho aktualizacemi a nyní už máme pro telefony se systémem Android dokonce aplikaci Doctrace GPS verzi 2.0. Majitelé iPhoneu se systémem iOS mají také konečně plnohodnotnou aplikaci. Pojďme se tedy podrobněji podívat na aplikaci, co všechno umí. Po zapnutí aplikace, teď na mě vyskočilo párování, je to nějaký moc rychlý, já to zruším. Ukážu vám, jak se páruje přijímač. Po zapnutí aplikace musíte spárovat vaše zařízení s mobilním telefonem, takže kliknete nahoře na červenou ikonku antény. Ono vám to najde vaše zařízení, dáte párovat a je třeba zadat PIN. Ten PIN šestimístný naleznete jak v návodu na poslední stránce, tak je i na papírové krabici, v které vám přišla GPSka. Je to z toho důvodu, kdyby vám GPS někdo ukradl třeba na honu, doufám, že takoví lidé mezi námi nejsou, ale kdyby ji náhodou ukradl, tak nemůže GPS plnohodnotně používat. On si sice napáruje svoje obojky na ruční zařízení, ale nemůže používat tuto aplikaci, protože už nezná PIN. Bez PINu tak vlastně zařízení ztratí svůj hlavní benefit a to je připojení vyhledávacího zařízení k mobilního telefonu. Já tedy připojím svoji GPSku, našlo mi to zařízení, takže dám připojit, zadám šestimístný PIN a nyní už vidíte, že naskočí zařízení. Už vidíme svého psa. Toto je tedy rozložení hlavní obrazovky pro systémy iOS, tedy pro všechny iPhony. Androidy to budou mít podobné, možná nějaké tlačítko naleznete na jiném místě. Takže když si teďka otočím mapu a kliknu nahoře na kompas, tak se mi zase nastaví sever. Posuvníkem v pravé části obrazovky oddaluju a přibližuju mapu. Já si přepnu na základní mapu. Toto je základní mapa. Základní a satelitní mapa potřebuje přístup k internetu, tedy stahuje mobilní data a musíte být připojeni k operátorovi do sítě. Pokud se dostanete někde na hon, kde není GSM signál, tak není nic lehčího, než si stáhnout offline mapy. Když se podíváme, tak je ten seznam velmi dlouhý a myslím si, že tady je celý svět. Nevím, kterou zemi jsem tam nenašel. Dáme si tedy Českou republiku. Nebudu stahovat všechny kraje, dám si jenom Moravskoslezský kraj. A teď už si budu moct přepnout mapu do offlineu, takže i kdybych byl bez přístupu k internetu, tak uvidím offline mapu. Ta offline mapa není úplně detailní, ale je dostačující. Na tu orientaci v mapě, abyste věděli, kde jste, já myslím, že bohatě dostačuje. Je to pořád lepší, než kdybyste viděli jenom směr a vzdálenost psa. Práce s aplikací je intuitivní, je svižná a všechno funguje jak má. Já nyní zmáčknu ikonu v pravém dolním rohu, takový zaměřovač a vrátí mě to na svoji pozici. Přepneme mapu na základní a pojďme se podívat dál. V levém spodním rohu jsou 3 takové čárky, když na ně kliknete, tak vyjede hlavní menu a máme zde spustit nahrávání. Když to stisknete, tak se vám začne nahrávat vše, co je na obrazovce, ale ne to, co vidíte, ale nahrávají se data. Nahrává se tedy každé 3 vteřiny vaše pozice, pozice psa, jestli pes štěká, jestli běží a tak dále. K těmto datům se můžete kdykoliv vrátit v budoucnu, takže když si to teď uložím, nahrávka mi zůstane uložena v telefonu. A když se nyní podíváme do nahraných tras, tak tady mám všechny naše nahrávky a já se na ně můžu nyní podívat. Tím, že se nahrávaly jenom data, tak já vidím v daném čase, jak hon nebo vycházka byla, se dívat, kde pes byl, kde jsem byl já, můžu pohybovat na mapě, můžu měnit mapu, můžu se dívat i kolik pes kilometrů naběhal. To je výhoda, že se ukládají jenom data. Datový soubor je malý, nezabírá moc místa, ale je tam všechno obsaženo. Danou nahrávku můžete taky přejmenovávat, anebo ji můžete někomu poslat.
ten si ji nahraje do svého mobilního zařízení a může něco porovnávat. Tak samo vy si můžete tam v pravém horním rohu je šipka a tam když kliknete, tak byste si mohli otevřít jakoukoliv nahranou trasu od někoho cizího. Jako další položku v menu máme kompas. Na něm vždycky uvidíte vzdálenost a směr daného psa. Těch psů může být až 13, takže i 13. A po kliknutí na daného psa můžete ovládat jeho obojek, ale to si ukážeme až později. Dále zde máme měření. To budete využívat na měření různých vzdáleností k nějakým místům, takže třeba chceme si změřit tuhle ulici. Ulice má nějakých 227 metrů, ale to není všechno, můžeme pokračovat dál. A když změřím tady tu trasu, celkem má 687 metrů obvod, ale plocha je 23 061 metrů čtverečních. Takže tuto funkci využijete ne v měření obvodu nebo vzdálenosti, ale i k měření plochy. Další v menu máme trasové body a tato funkce vám umožňuje do aplikace ukládat různé body, které jsou pro vás důležité. Uvedeme si příklad. Vytvoříme jeden bod, vyberu ikonu posedu, změníme barvu a je to například posed číslo 2. Dále si vytvoříme další bod na jiném místě. Pro příklad označíme jinou ikonou a jinou barvou a tyto body už máme stále uložené. K těmto bodům můžete dát i navigovat, ale už to nepůjde přes ruční zařízení, ale bude vás tam navigovat aplikace ve vašem telefonu, takže třeba mapy.cz. Dále můžete každý bod skrýt, anebo ho naopak můžete zobrazit. Další funkcí máme geoplot. Ten si můžeme vytvořit v libovolném tvaru. Takže já ho tady takhle pro ukázku naházím. Takto vytvořený geoplot si můžeme nějak pojmenovat. Já zde mám pro ukázku 2 geoploty. Ten druhý si zobrazím. Nyní ho zase skryju. A můžeme se podívat na notifikace, které ke geoplotu můžete nastavit, nebo funkce. Když zapneme indikaci u geoplotu, tak si musíme vybrat, zda chceme jenom textovou notifikaci do telefonu, nebo aby mobil vibroval či zazvonil. Máme zde různé zvuky, takže si můžete vybrat i jakým zvukem má mobil zazvonit. Zvuková výstraha znamená, že když pes bude opouštět zónu geoplotu, tak mu obojek na krku začne pípat. Můžete i nastavit, aby dostal v tu chvíli korekční impuls. Tuto funkci bych byl ale opatrný, protože když nebude přesný GPS signál, třeba z důvodu špatného počasí, pes by mohl dostat impuls i v dobu, kdy bude na správném místě, uvnitř geoplotu. Dále se dá nastavit, jestli chcete, aby pes byl upozorněn, nebo i vy upozorněni, když opouští zónu, nebo když vstupuje do zóny. Nastavení funkcí přes mobilní telefon je opravdu veliké. Poslední možnost zde máme kruhový geoplot a když si zapneme indikaci, tak si opět vybíráme, zda chceme notifikaci textovou do telefonu, nebo aby telefon vibroval, či zvuk. Vybereme si vzdálenost od lovce a šířka té zvukové zóny. Zapnu zvukovou výstrahu, takže opět bude obojek psovi pípat, když bude opouštět tento geoplot, nebo tento kruhový plot. A korekční impuls opět dávejte ale na tohle pozor na tuto funkci. Nyní mám kruhový geoplot nastavený na vstup do zóny, takže psa to varuje, když půjde ke mně blíž a když neposlechne a půjde ještě blíž, dostane impuls. Spíš by se to používalo asi v opačném případě. Tak ten kruhový plot vypneme. A poslední, co tu máme, je nastavení. Zde vidíte právě připojené zařízení. V nastavení zařízení si můžete měnit u lovce přepínání vysílacích kanálů, takže když vás bude na honu strašně moc a kanál už bude obsazený, že by vám GPSky vypadávaly, přepnete se na druhý kanál, na Bčko.
Vysílání polohy GPS přijímače. Teď ho máme vypnutý, ale kdybych ho zapl, tak můžu svoje ruční zařízení napárovat na jiné ruční zařízení a on díky tomu uvidí i moji pozici, i pozici mojich psů. Tak stejně si můžu já napárovat jeho ruční zařízení do své GPSky a potom uvidím jeho pozici i jeho psy. Když už si nebudete přát, aby nikdo viděl vaši pozici, tak tuto funkci zase vypnete. Nastavení obojku. Změna intervalu lokalizace máme na 3 vteřiny, když si ji nastavíte na 9 vteřin, tak se vám bude sice lokalizovat později, ale ušetříte mnoho baterky. Hlasitost vysílače je jen u modelu s beeprem, takže zde nic, to není dostupné tato funkce. Když dáme upozornění, tak zde v indikaci si můžeme zapnout, na co chceme upozornit. Toto už není upozornění v mobilním telefonu, ale v ručním zařízení. Takže když dám stání, tak nám začne ruční zařízení v ruce pípat, když pes bude stát. Můžeme si i vybírat hlasitost. Dále si můžeme vybrat, že bude vibrovat při stání psa. O něco níž máme stání a pohyb. A to už je zase upozornění v mobilním telefonu. Takže když pes bude stát, můžu mít textové upozornění, vibraci anebo zvuk v telefonu. Potom si můžeme přizpůsobit každého psa i dané ruční zařízení. Nejenom barvou, ale i názvem. Další položkou v menu máme offline mapy. Zde si můžete nahrát svoji vlastní mapu. Můžete si stáhnout nějakou oblast. Ale myslím si, že většina uživatelů si vystačí s offline mapami, které jsou k stáhnutí na jedno kliknutí. Nastavení kompasu. Zde si můžete vybrat velikost toho kompasu, nějakou kalibraci. Zhasínání obrazovky, zda chcete mít stále zapnutý displej na telefonu nebo vypnutý. Záloha a obnovení dat, kdybyste přenášeli aplikaci do jiného telefonu. Trvalý záznam tras, vždycky když zapnete GPSku, že by se začalo nahrávat trasu. Ukazatele na mapě se dají velmi dobře nastavit a je to dobře, protože každému vyhovuje něco jiného. Nejenom, že si můžete měnit tloušťky čar, ale můžete si měnit i styl ikon a můžete si vypínat, zda chcete vidět u psa například rychlost nebo kolik metrů či kilometrů naběhal a tak dále. Já si to obnovím do výchozího nastavení a nyní tu máme seznam psů. Zde si také můžete pozapínat a povypínat všechny informace, které chcete vidět a které pro vás nejsou zas tak důležité. Všimněte si rychlých akcí a zde si také můžete zapnout, co budete využívat a co ne. Vypnu upozornění a nastavení zařízení a teďka, když vyjedeme do hlavního menu, tak na konci už to nastavení zařízení ani upozornění nemám. Takže si i toto menu můžete pěkně nastavit dle libosti. Teď se podíváme na ovládání samotného vysílače, tedy obojku, co pes nosí na krku. Ti, co mají model X30, jim bude fungovat jenom zvuk. Kdo má i výcvikový modul, tedy model X30T, má navíc v obojku funkci světlo a korekční impulzy. Na levé straně připínáme, zda chceme impuls dlouhý nebo krátký. Při stisknutí tlačítka vyšleme do obojku impuls. Zde zapínáme světlo a vypínáme, takže nám obojek bude blikat v daných intervalech. A pak zde máme výstražný tón a lokalizační tón. Oba tyto tóny vydává vysílač, který pes nosí na krku. Poslední z indikací, co se dá nastavit, je nastavení štěkotu, takže když pes začne štěkat, opět buď textová notifikace, vibrace nebo nějakým tónem. Můžete si nastavit prahovou úroveň, při jakém štěkotu vás má mobil informovat.
Úplně poslední je notifikace při ztrátě rádiového signálu. Vypes například vběhl do nory. To zrychleně se můžeme podívat ještě na ovládání zařízení X30T. Takže když zmačknete tyto dva tlačítka, vyšle to do obojku impuls, který vy si zvolíte. Horním tlačítkem máte výcvikový tón. Když stisknete oba dva horní tlačítka současně, tak je to lokalizační tón. Pokud si najedete do menu, vyberete si vysílač číslo 1, impuls nechci, chci nastavit světlo, dáme on, vysílač takto zabliká a nyní v pravidelných intervalech bude pokračovat v blikání. Teď to světlo opět vypnu a nyní si ještě můžeme ukázat, jak si rychle uložit do ručního zařízení nějakou pozici. Takže stisknete kode, dáte volnou pozici a přidržíte menu. Napíše se místo uloženo, place saved a je to. Nyní kdykoliv, když si přepnete ručním zařízení na pozici číslo 2, vždy vás to bude navádět na toto místo. To je taky hlavní rozdíl, zda si uložíte místo v ručním zařízení anebo přes mobilní telefon. Všechny tyto zařízení máme trvale skladem a zakoupíte je třeba i klidně na splátky na www.půjčovna-obojku.cz.